Ahoj, hezký den. Na otázku, jak se dívám na půst, není úplně jako jednoduchá, jednoduchá, odpověď, protože není, není jednoznačná. Ono totiž záleží na tom, z jakého důvodu já ten půst dělám. Pokud chci dělat půst z důvodu, řekněme, očisty těla, z pohledu ajurvédy, tak záleží na tom, jakou mám vlastně konstituci nebo došů, fyziologicko-mentální typ. A tam samozřejmě potom pro, pro kafu jsou úplně jiné podmínky než pro vátu. Pro kafu je takový půst nebo přerušovaný půst úplně jako skvělý nástroj pro očištění detoxifikaci systému. Ale už je to méně vhodné pro vátu. Pro vátu bych řekl, že je to spíše nevhodné, protože váta zase naopak potřebuje pravidelnost a dobře vyživit a už takhle má málo energie a málo hmoty ve svém těle. Takže spíše by si tím způsobila více problémů. No a potom je nějaká další úroveň, kdy můžu dělat půst nějakého, řekněme, spirituálního, duchovního důvodu, pro práci vnitřní. A, a tam to zase může být pro někoho jako skvělý nástroj, a pro někoho úplně to nemusí být dobrý nástroj, protože ho to ještě více rozhodí, ještě ho to mentálně a, více zavede někam, kam by, kam by nechtěl jít. A pro mě a, třeba ten půst, který já jsem zažíval ve tmě a potom ještě nějakou dobu, když jsem se vrátil ze tmy, asi nějaké zhruba dva měsíce, tak ale spočíval v tom, že já jsem si neřekl, že budu dělat půst. A to vlastně přišlo naprosto přirozeně a najednou jsem měl pocit, že vlastně to jídlo mě zatěžuje, že způsobuje tu letargii a zatěžuje moji mysl a já potom nejsem schopen dostat se hlouběji v té meditaci nebo v tom prožitku. A v tu chvíli jsem přestal, přestal, teda jíst na nějakou dobu, na několik dnů. A ten, ten proces vlastně toho ponoru do nějakého hlubšího nevědomí nebo vědomí probíhal mnohem rychleji. Pro mě to byla akcelerace. Ale musím říct, že já jsem teda jako spíš kafa, pita a z tohohle pohledu jsem introvertní, takže tyhle ty věci ke mně, ke mně, jako přicházejí sami a jsou takovým jako přirozeným proudem, takže já jsem se do toho nenutil a vlastně ani sám od sebe bych si ten půst neordinoval. A já jsem si tedy vyzkoušel, že je možné nejíst a, a, a přitom nestrácet váhu, nestrácet energii, nebo spíše naopak jako tu energii dobíjet rychleji a získávat ji rychleji tím, že to tělo vlastně není zatěžované různými nečistotami a podobně. Toxiny, trávením, vylučováním a všechny tyhle ty mechanizmy jsou vlastně potlačené, zpomalené a tím pádem to tělo je uvolněné a mohu pracovat potom více s tou myslí a s tím vědomím. To, že dokážu žít bez potravy, jsem si musel vyzkoušet sám na vlastní kůži právě díky tomuhle tomu prožitku, že i když jsem se vrátil potom s té tmy, tak já jsem v podstatě dva měsíce nepotřeboval jíst. Jedl jsem jenom proto, že jsem měl chuť a třeba jednou denně jsem si dal malé jídlo. Jakože třeba krupicovou kaši, nebo dvě vajíčka, něco podobného. A, a tím pádem jsem potom nepotřeboval ani spát a spal jsem třeba dvě, tři hodiny denně. Takže mám vyzkoušeno na sobě, že člověk může žít a nemusí přijímat určitě ne tolik potravy, jako, jako jsme zvyklí, a jsem přesvědčený, že nepotřebuje přijímat vůbec žádnou potravu a, jak se říká, být na práně. A teď už to možná zní hodně jako EZO, ale já to hned vysvětlím. Tohle to lze pouze v případě, že se dostaneme do stavu rozšířeného vědomí. Nejde to si jako násilně rozkazem přikázat, teďka přestanu jíst, jako z nějakého spirituálního důvodu, nebo že si chci vyzkoušet, jestli můžu teda zůstat bez potravy a jestli neumřu, tak v normálním stavu vědomí to nelze. Pokud se dokážu v meditaci, ve své praxi, ve své sadhně dostat do vyšších úrovní, do vyšších sfér vědomí, začnu si uvědomovat ty jemnější aspekty toho bytí. Nejen tu fyzickou, ale dostávám se k té energetické, k těm emocím, myšlenkám a nakonec k tomu vědomí. A na této tý úrovni si uvědomuji, že jsem vlastně propojen se vším a tu energii já nepotřebuju do toho těla dostávat skrze potravu, ale mohu ji získávat i jiným způsobem. A potom ten půst jako má úplně jiný rozměr a jiný důvod a je vlastně jako přirozený a nepotřebuju k tomu, nepotřebuju k tomu, nebo řekl bych, že je spíše na škodu si to, si to, jako naordinovat a říct si to. Je to něco, co by mělo vzniknout z mojí praxe. Takže pokud člověk chce dělat takovou takovýhle typ půstů, tak k tomu musí předcházet několik věcí moje vlastní praxe, očista těla a, a, a ve smyslu jako očištění elementů, puta šudý a potom, a potom teda stav té meditace a stav mojí mysli a mého vědomí, kdy se musím dostat do stavu rozšířeného vědomí. A potom tyhle ty věci přijdou přirozeně a najednou zjistíte, že jako nepotřebujete tu potravu přijímat. A to, to už je samozřejmě jiná práce a pro někoho už to, to, co říkám, tak může být za, někde za hranicí toho, co je schopen myslet a vnímat a věřit. A bude si myslet, že jsem naprostý blázen, že si myslím, že člověk může žít na práně. Ale jak říkám, je to podmíněno stavem rozšířeného vědomí. A to lze jenom skrze vlastní praxi. Nejde to obráceně, že si jako půstem přivodím stav rozšířeného vědomí. Ne, já si musím vytvořit... Jinou strukturu vědomí, dostat se výš a potom mohu uh, přestat přijímat potravu, protože tu energii vlastně přijímám jinak. Tak snad jsem to vysvětlil aspoň trošku polopaticky a nebudete mě mít úplně za blázna, že už se dotýkáme takových lehce kontroverzních témat, co se týká žití z energie, prány a podobně. Tak jo, mějte se krásně. Ahoj.